Můžem start! A bojujem. Jedu! Rubor jede, pozor na kolena. Tak tomu klíště nehrozí, ten má dlouhý kalhoty, tak je to paráda. A jedem. Výborně. A máme za sebou půl minuty, ještě půlka nám zbývá, takže odhadneme. Vidím to na 15 kilo, Lubore. Nespomalíme, přidáme. Pěkně držíme, vydržíme. Paráda. A budeme počítat, 4. Jeď, Lubo, jeď. 2, 1, konec. Ano, máme dobojováno a připraví se nám Roman. Takže parádi. Ano, to se nám vrátil. Pomůžte kamarádovi. Jo, pěkno. Tady se příprava a Peťa připravuje Romanovi. Ano. Tak to jo, svoboda. A se na to opravdu brousí. Jo, to musím zašaký, no. A to je předposlední závod. Až se dostaneme štěstí. Ty točíš nebo fotíš? Točím. Tak, výborně. Máme povrabáno. Předposlední závodní připraven. Kladivo rovánku nahoře, srp dole. Pozor na kolena. Pozor, start. Dobrý. Hlavně opatrně, je to dobře, krásně, ale pozor na kolena, na nohy. Vydržíme, tečeme náměra, hlavně v pohodě. Rovnováha je asi těžká teďka, takže to nepočíš. Ale vidím, dobrý, já to vidím, opička stále drží s váma, je to fajn. Nádhera, hlavně opatrně, jak se nic nestane. Ale super, vydržte 20 vteřin a bude to dobrý. Bojujte, přihlásil jste se, tak je to dobrý. Bojujem. Krása, ještě 10 vteřin, vydržte. Pozor na kolena. To tam mláče. 3, 2, 1, konec. Paráda, hurá. To jsem měl strach, i s opičkou to dopadlo dobře.